jednu. A nebo dvě. A nebo že dneska začaly oficiálně ty prázdniny, tak celé jednou. A my bychom to klidně dali, ale prostě tady budou další koncerty, my nemůžem. Užívejte si prázdniny, doufám, že budete mít nejkrásnější letos, počasí vypadá, že bude nejteplejší. A vy, co jste mladí, tak si ty prázdniny užívejte, protože my už to slovo, řekněme tak, téměř 10 roků neznáme. A je nám to trošku líto, ale to nevadí. Zase to má svoje výhody teďko, jo? Nemusíme chodit domů a tak. My vám zahrajeme písničku, která se jmenuje 365. A když uslyšíte slovo 365, budeme rádi, že to zaspíváte. A je to písnička o řepce, o lejce. No. Jsi mým domovem. 365 dnů a čtvrt, spolu se točíme. 365 dnů a čtvrt, jsi mým parketem. 365 dnů a čtvrt, spolu tančíme. Jsem zkoušel své první kroky, v kůze poznávat svět, poznávat svět. Tady jsem zažil svára prvé, a zažil svára posled, svára posled. Ale jsem nekonečná, a přesto nevždy seš má. Everybody slaviží! 365 dnů a čtvrt, jsi mým domovem. 365 dnů a čtvrt, spolu se točíme. 365 dnů a čtvrt, jsi mým parketem. 365 dnů a čtvrt, spolu tančíme. A zkuste to na vás! 365 dnů a čtvrt, jsi mým domem. A pojď ruce! 365 dnů a čtvrt, spolu se točíme. A pojď víc, pojď víc! 365 dnů a čtvrt, jsi mým parketem. A naposled! 365 dnů a čtvrt, spolu tančíme. Tak co, máte sílu ještě na jednu? Můžete.